Pojď, pojď! A máme odstartováno. Rozběhni to. Druhý úsek, přenesení hadic v koši. Jsou to dvě hadice v každém koši, hadice P. Pojď, pojď! Prolezení úseku simulovaného, to znamená v případě někdy, že hasiči se potřebují dostat do nějakého uzavřeného prostoru. Pojď! Zvednutí nádoby a opětovně uložení na základnu a už zde máme uchycení. Aber! Rozběhni to! Osoby, která je přepravována do místa, kde bude... Metr! Pojď! ...nově přihlížející figurina... Pojď! Uložení opět do místa uložení. Úroveň v pořádku. Naber! Opět.